Praštíme, do toho je u konce můj host Petr Hudeček a jeho sedací batoh Bago Bago. Petře, je něco, co by si chtěl ještě na závěr zmínit, něco, co jsme zapomněli, nebo zopakovat to nejhlavnější? Já si zopakoval, prostě je náš sedací batoh, ve kterém je rozkládací stolička, takže když na něj sednete, tak nemusíte vytahovat tu stoličku. Je nepromokavý, můžete si ho vzít prakticky kamkoliv, je lehký, praktický, nádherný, má rád děti. A určitě nás najdete na www.bagobago.cz nebo na Facebooku, to je taky důležité zmínit. Řekni Facebook, jaký máte? Facebook máme facebook.com/ Nebo si do okýnka dejte Bago Bago, jasně, tam je najdete, nebo z webu, tam budete přesměrovaný. Jaký je vaše moto, jsme neřekli ještě? Moto je, pošlete se kdekoliv. Takže posaďte se kdekoliv, podívejte se na to, je to úžasný batoh, hřele vám to doporučujeme. Já ti, Petře, děkuju za návštěvu i tvojí krásný přítelkyni Monče, která nám toho pár něco řekla. Přeju, ať se daří, hodně úspěchů, mějte se báječně a děkujeme za návštěvu.